pondělí 14. dubna 2008 se ve Vyškově uskutečnilo slavnostní předání nových obrněných vozidel Dingo 2 zástupcům armády České republiky. Budou doplňovat flotilu Humvee a budou zajišťovat co největší bezpečnost proti nástražným improvizovaným zařízením, které jsou, jak všichni víte, dneska největší hrozbou v Afghánistánu. Armáda České republiky převzala uvedená vozidla, zavedla ji do své výzbroje. Předpokládá se, že 22. a 23. dubna budou připraveny do Afghánistánu, do provinčního rekonstrukčního týmu provincii Logar. Toto vozidlo, které stojí za námi a které se zavádí momentálně do armády České republiky, je vozidlo absolutně jiné kategorie. Je to vozidlo, které výrazným způsobem zvyšuje ochranní schopnost živé síly, zvyšuje mobilitu našich lidí a samozřejmě o to nám hlavně jde.